Takže nazdar, vítám vás u další série videí a bude to jenom tak pro zábavu hra Angry Birds. Takže nevím, jak to bude vycházet, uvidíme, možná i pravidelně, jak se vám to bude líbit. A v Česku jsem teda žádný let's play na to neviděl, nebo není to někde nějak moc asi populární, takže jsem se rozhodl to zkusit natočit a vidíme, jak se vám to bude líbit. Takže je to normálně stáhnutelná volně hra, dávám ji do popisu videa. Takže vlítneme dovnitř a tady už máme nějaké ty kategorie, do kterých se pak můžeme proto, ale zatím jsou zamčeny. Takže dáme první a já už jsem něco zkoušel, protože jsem zkoušel zvuk, jak bude a jak to bude plynulý ten obraz a tak. Takže dáme si první level a jdeme od začátku. Intro přeskočíme a nebudeme se o příběh zajímat. Takže tady máme prostě prak, který musíme vystřelit tady ptáka. Aha, musíme ho trefit do tohoto prasete. Takže, nebo musíme spíš to prase jakoby zabít a u toho nasbírat i co nejvíc bodů, takže rozbít co nejvíc tady těch dřev a skel, prostě všechno, co tam najdete, tak všechno rozmlátit. A za každého ptáčka, který nám zbyde, tak získáváme 10 000 bonus, takže teďka jsme to projeli na 2 hvězdičky, což je docela dobré. Druhý level už jsem teda nehrál, uvidíme jak to, jo, tady už jich máme třeba víc, takže teď bych asi trefil někam tady do toho druhého a uvidíme, no tak to se nepovedlo, takže zkusíme druhým, potom třeba případně můžeme nějaký ty levely opakovat, protože když se nám třeba vůbec nepovede, budeme mít hodně malý score, tak to můžeme třeba zopakovat, že jo, protože tady u téhle hry jde o to dostat co nejvyšší score a pobavit se hlavně. Takže jo, tak si podíváme, co máme za score, 24 000, na kolik hvězdiček to uděláme. To bylo jen na jednu, tak dáme znovu. Chcem aspoň dvě. A takhle třeba nic, no, tam si vždycky spadne jenom jeden. A tak teď jsme aspoň zabili takhle. Tak počkej, ještě tady. Šup, dělej, tak. Zabil ho. A teď já si podíváme, tady máme 23 000 plus dostaneme tady ještě dva, jo, takže už máme 43 000, což by měl aspoň na dvě hvězdičky. Není, to nevadí. Jdem dál. Tady vidím nějakého smajlíka, toho asi dostane nějaký bonusový body a budeme asi moci shodit tuhle kouli dolů. Tyhle levy jsou asi zatím lehký, uvidíme, kolik toho dneska zvládneme. No, to bylo možná moc. Ale třeba ho zabije, ještě ne. Šup, nic. Takže to jsme jakoby prohráli, nebo neprohráli, ale šlo to určitě udělat líp. No, tak to vůbec. Ale zabili jsme smajlíka. Tak zkusíme míň. No, takže toto ne. A takže ještě tenhle. Co to udělá? Ne, přeletěli jsme. Zkusíme je zabít oba naraz tou koulí, ale nevím, jak to půjde. Tak toto ne, tak znovu. Tady tímhle to vracíte jakoby zpátky, takhle to pauzujete a můžete si vybrat, jestli hrát znovu nebo do menu, nebo zpět. Tak, ještě teďka to teda takhle nahodím a šup. Super, ale ještě mohl jít do toho dalšího. Běž, zabij ho. Tak ještě teda jednou. Tak, zabij ho. Jo, dobré. Takže máme další level hotov, to už je kolikátý, třetí. Jinak uvidím, v jakém to bude rozlišení, myslím si, že by to mělo být docela dobrý, do HDčka určitě. Snad. Máme dvě hvězdičky, jsme prostě dobří. A jo, tady to možná bude těžší, protože on má kolem sebe ty kameny. Jo, no tady oddálit, no to já nechci. A jo, on má kolem sebe ty kameny, ty. Takže to bude těžko přesto se prodrat, tak uvidíme. Dáme do toho plnou sílu, ono se to možná zvřítí. Dobře. Tak ještě jednou. No a už se to mohlo zřítit, tady nezřítilo. Tak ještě naposledy. No a to už jsme potvrdili. Takže zbývá nám jeden ptáček, takže plus 10 000 na jednu hvězdičku. I tak, dobré. Nebo ještě jednou. Ještě jednou. To není tak těžký level, který bychom jakoby riskovali, že už ho nedáme znovu.
Už jsem se setkal s takovýma... No, já si myslím, že to spadne, nespadne. Fyzika v téhle hře, myslím si, není až tak propracovaná, mohla by být líp. Ale tak všechno se dá, že jo. No, tak tady ten level jenom splníme. Pokud ho teda splníme. Takže ještě, na šup, to bude rychlé. Já vím, že teďka už spěchám, ale už ne... No tak, super. Bezva, tak to se povedlo asi nejvíc, ještě nám zbývají dva, takže plus 20 tisíc. Bezva, takže kolik? 38, kolik tam bylo? Ne, 28. Na tři hvězdy, takže jsme ještě úplně úžasný. Jo, a tady, když vidíte, tak asi na první pohled je jasný, že bychom měli tady tohle probořit a ten balvan jakoby nechat spadnout. Uvidím, jak to vyjde. Doufám, že se třeba neodrazí na bok a nezasekne se tam. Takže nějak namířím, aby to spadlo. No, takže takhle asi ne. Takže ještě trošku nahoru. Jo, něco takového. A teď by měl spadnout jakoby až dolů ten balvan. Jo, super. Zbyly nám dva. Uvidíme, kolik dáme hvězdiček. Teď ještě dostávám nějaké minimální body. Jo, tady toto už mělo dávno spadnout. Uvidíme, kolik dostaneme hvězdiček. Tři. Ne, tak dvě. Dobře. Aha. Teď to jde docela rychle, jenomže uvidíme, jak to bude v těch následujících jakoby těch odvětvích, nebo jak se tomu říct. Prostě další ty kategorie. No, tady teda nevím, jak to probořím. Jo, dobře. A ještě teda trošku teda oddálím. No, je to ovládání takový, no, dobře. To už ale ho mohlo zabít. No, počkej, nic. Tak, ještě teda odpálíme toho. Zatím mě to teda baví. Jsem to hrál chvilku na Facebooku, ale tam to bylo myslím trošku jiný. Ale jenom pár levelů, takže pohoda. Jedna hvězdička, to nám o splnění. Potom když tak se můžeme vrátit někdy a levelovat to na tři hvězdičky. Tady to proboříme vprostřed, ten spadne. Musím se dostat až k tomu prostřednímu, takže budeme asi furt do toho stejného místa. Ten ještě spadne, hele, on se kutálí, spadne a zabije se. Tak, toho máme teda taky vyřešenýho a ještě teda prostřední tankhle asi nějak. Jo, a tam bude ještě jedno potřeba, tak to nám nezbude žádný a nedáme to ani na hvězdičku. Šup, zabij ho. No, teď to popadalo všechno, ale ten tady prostřed zůstal, takže jsme nesplnili level. Takže znovu a možná bych to trefil nejdřív nahoru. Buď přesnej. Nic. Tak ještě tady teda. Šup, dí. Tak, super, super. Jo. Dobrý. Zbyly nám dva. To je 20. Oh! Já jsem trotl. Já jsem troll. Wow. Já jsem si ho spotřeboval úplně zbytečně. Tak ještě jednou teda. Kvůli tomu failu. Já jsem totiž hýbl myší, jakože už konec. A ono to ještě odpálilo toho dalšího. Což nebylo úmyslně samozřejmě. Tak. Ten spadne, no tak probořím ještě tady tímhle. Tohle. Spadní. Jak jsem to trefil předtím? Já jsem trefil do těch... Já už vím, jak možná. Já si to ještě zopakuju a zkusím teda takhle. No, to by něco... On nespadne tady ten ale. Tak ještě jednou. Šup. No, tak to nevadí. Ale kdybych se trefil přesně tady do té. Do tohohle, už předtím. Tak by to mohlo fungovat, hele. Co když tu dám takhle? Šup. No, hele. Oba spadnou, ale já se nedostanu k tomu prostřednímu. Ten by mohl právě umřít už při tom nárazu. No, dobře. Tak ještě dva nám zbyly. Už to nebudu klikat. Ať se nestane to, co minule. No, zatím sranda, sranda. Tak jo, dvě aspoň. Dobře. Berem dvě. Tak, tady vidíme nějakou truhlu,
která se asi jenom těžko dostane, nejde otevřít jako v Minecraftu. A já bych to asi viděl bouchnout do toho horního balvanu. Uvidíme, jak se tam dostaneme. No tak takhle asi ne. Tak ještě jednou uvidíme, jak to bude reagovat. Jo, jasné. Pohoda. Dva nám zbyly. Uvidíme, kolik hvězdiček. Případně bychom si to zopakovali. Už to začíná být takový náročnější, ale pořád ještě určitě v menší obtížnosti než ty další. Tak, 45 tisíc. Dvě hvězdičky. Jdeme dál. Tak, co děláme tady? Tady zboříme věž. Normálně zboříme věž. Ta věž bouchne do další věže. Ta by se měla zhroutit, ale nezhroutí se. Takže ještě jednou. Bum. Tak, super. Jo, a teďka jak se dostanu k tomu velkému? Zkusím takhle nějak. No, to bylo málo. Takže nahoru ještě kousíček. No, a nic. Takže znovu. Zkusím to možná trefit jakoby takhle, když toto bylo hodně riskantní, takže uvidíme. Jo, tak to nic. Takže potřebuji ještě kousek jakoby. No, leď. Nic. Jo, tak toho jsme zabili, to je dobře, to je dobře, to je velmi dobře. A teď se dívám, co ještě stane s tímhle. Asi nic. Takže si vezmeme ještě jednoho a toho odpálím ještě takhle výš. Necháme ho, ne dolů, dobrý, dobrý, super, super. Jo, to by šlo. Pohoda. Takže dva nám zbyly, 40 tisíc, dobře. OK, na tři hvězdy, ne. Co tam chcete, to musím dát na jednou, aby... Jo, takže teď nám přibyl novej pták. A ten vlastně má vlastnost, že pokud letí a kliknete, tak se rozpadne na tři další, což si hned ukážeme. Takže letí, kliknete, rozpadne se na tři a to je všechno. Toto dělá on. Má malou sílu, ale velkou údernou plochu. Takže zabij ho. Jak to, že se nezabil? Na něm stála celá ta věž. Toho musel rozdrtit. To je brutální. No, šup. Já to lamím, takže znovu. Kam se potřebuji, jakoby... Tady vidím, že je sklo. Tudíž by se tam mohlo být lehčí dostat jak přes ten kámen. Takže možná bych to střelil jakoby tudy. Do toho, tady bych je rozstřelil. Dva by bouchli do toho a jeden by se skutálil tady. Uvidíme. No, nějak tak jsem to, dejme tomu, myslel. Sice trošku jinak, ale toho jsme zabili, to je dobře. Jo, a teďka jak se dostat k tomu dalšímu? Tady dozadu už to nemá cenu, tady by to všechno přeletělo, takže musíme přes ten kámen. Takže ho rozpůlíme těsně předtím a zabijeme jo. Zabijeme to poslední. Super. Dva nám zbývají, tři, tak 30 tisíc navrch. OK, beru. Nic proti. Jo, tři hvězdy. Jo, dobře. Já jsem tak trošku magor, no. Tak počkej, zhodíme věž, to je jediný cíl. Tím by to mělo jít dokonce i jednou ranou. Pokud se tam takhle blbě nezasekne. Takže ještě zhodíme takhle tu věž. Šup. Spadni. Dobře. Máš jediný štěstí. Tak. Zbývají nám kolik? Dva nebo tři? Dva. Takže 20 tisíc navrch. Super. Tři nemáme. Tak nic, tak jdem dál. Tak jo, já vůbec netuším, jak dlouho nahrávám, ale nevadí. Toto se snad bude renderovat úplně v pohodě. To není ani Minecraft. Jo, on tak proletí tím. To je jako takový Rambo, jo. No dobře. Tak to zkusíme ještě jednou, protože toto vypadá jako lehký level, ale musí se na něho s mozkem, což mě činí docela problém. Tak jo, počkej, ještě jednou. Takže ten by měl, jo, jasné, rozumím, hop, a teď, a do nich. No, a nic, tak znovu. Toto dám na aspoň dvě hvězdy. Nechci říkat na tři, ale bylo by to určitě lepší. Jdi do nich! Ne!
Jeden. Šup. No, ale to už mohl. To mohl, to mohl. No, tady ten. Je, ty jsi taky trotl. Šup. No, tak nic. Takže ještě takhle zkusíme. No, tak to bylo hodně nepovedené, takže znovu. Tak, šup. A proleť. Spadni. Úplně celý spadni. Je. Jdi do ní. Jo. Spadni, spadni, spadni. Jo, ne, ne. Bože. Tak. Ne, tak taky ne. A teď? No, tak jsme zabili jednoho. Tak počkej, tak když mám toho trojitýho, tak ten přece musí letět někud má. Kdybych ho dal výš, nelez mi tam. Kdybych ho dal výš a tady se ho rozstřetil nebo rozstrojil, tak on by letěl tudy, tady by se rozstrojil do tří řad, ale možná by zabil oboje. Tak to zkusme dát kousek výš a na menší palbu a šup. Nic. Tak počkej, počkej. Hop. A teď pojď do něj. Teď pojď do něj, do něj, do něj. Ty silamka. Hop. Ne, to jsem udělal hrozně málo. Tak počkej, tak tímhle ho dorazím. A není to tam. To mě štve, to mě štve. Trošku nahoru, odpálit a rozstrojit. Teď jsem rozbil to sklo dobře a tímhle už bych je mohl zabít. Všechny. Ne, ty dva, či dva tam furt budou, furt. No. A jako co to je tady ten zástup? Vy tam máte bouchet prasatá, ne tady do sebe. No nic, tyjo, toto je mazec. Takže pokud to nedám do dvou pokusů, tak si to necháme na příště. Uvidíme, bude pokračování tady toho zapeklitého levelu. No, tak teď už tímhle, když to dám tak. A hop. Jdi do něj, jdi. Tak počkej, počkej. Tak. Tak jo. Tímhle bych asi ukončil tento díl. Dvě hvězdičky, úžasný. Nejdu vždycky na tři, to by byla sebevražda, to bych tady byl hrozně dlouho. Takže doufám, že by se vám to líbilo. Mě to hodně baví, takže doufám, že to dá aspoň vidět. A příště budeme pokračovat teda v dalším levelu. A já nevím, kolikátej to je, takže se na to můžeme podívat. Bude to 13. level. 13. level dneska je 6. Tak jo, příště u 13. levelu se uvidíme. Pokud se vám to líbilo, můžete dát like nebo napište komentář, to je taky super, to potěší. A tak já už to nebudu prodlužovat a příště čus.